serves no foe for what's the calling. But this time it's something different. Já bych vás chtěla přivítat na dnešní přednášce, kterou zahajujeme vlastně už šestý ročník bytového projektu Čtyři okna. Se samým vítáme Jiřího Hůlu z Kostelce nad Černými lesy. On vám potom poví další souvislosti. A ten letošní ročník, ten cyklus přednášek jsem koncipovala tak, že vlastně bude vám dávat možnost nahlídnout do zákulisí takový neviditelný práce. Takový práce, kterou jako všichni využíváme, je to takový pomalý sbírání informací, a za kterou prostě vlastně někdo stojí. A my jsme si řekli, nebo sám právě vymyslela, že pozveme ty lidi, kteří tu práci dělají, aby vám představili to, co je vlastně k tomu vedlo a proč to dělají. Jiří Hůla je umělec, historik umění a zároveň tedy archivář. No, on vám potom jako dá nahlídnout do té databáze, do toho archivu a poví vám, jako co ho k tomu vedlo. Jestli jsem ještě my jsme měla... to pojmenovali orientační základny právě kvůli Jiřímu Hůlovi, protože mi přijde, že to je velice důležitý, protože on má opravdu velikou tu základnu těch informací, které nikde jinde dostupné nejsou. Zpracovává to kolik let? To já přesně tak já jsem archiv založil v roce 1984, k tomu se dostaneme jako součást galerie H. Takže jenom, že jsme zmínili, že se to tady a deset let asi budujeme a plníme ten systém. No, tak. Já jsem vystudoval matematiku a tělocvik a v Olomouci jsem to studoval, což je možná důležitý tělocvik, protože neustále tahám ty bedny s katalogama a s pozvánkama a matematiku, ta ona mě šla, tak jsem si to vzal k tomu tělocviku a potom jsem léta dělal matematika, analytika u počítačů a už od těch nějakých 70. 80. let jsem jako sněl o tom, že by se nebo jsem si představoval, že je možné informace nějakým způsobem zpracovávat. Považuji se tedy za publicistu, výtvarníka a do toho archivářství jsem spadnul tak trochu jakoby navíc. No. A těmi svými věcmi se nebudu zabývat tady, ale po mnoha letech, když mě to bylo trochu líto, jsem si uvědomil a dělal jsem i takové výstavy, že vlastně to, co jsem dělal v té výtvarné práci a i v té publicistice, vlastně je svým způsobem to též, co dělám jako v té databázi. Prostě, ale to teď nebudeme řešit. Všechno to vzniklo v roce 1984 jako součást činnosti Galerie H. Já bych vás s ní trošku seznámil a pak se dostaneme k té databázi. Takže Galerie H vznikla tedy v roce 1983. To jsem já s těma krabicema v Kostelci nad Černými lesy. Pro mě ta Galerie H fungovala v letech 83 až 88. V té době se tam uskutečnilo asi 40 většinou kolektivních akcí. Ta Galerie H vznikla v rodinném domě v Kostelci na náměstí. To náměstí tam vypadá jako městská zastavba, ale v podstatě to byla trošku jako vesnice, takže za každým domem byl dvůr. Za dvorem byla stodola, za stodolou byla ještě zahrada. Tu zahradu jsme začali přebudovávat na takový zvláštní nevýstavní prostor. Je to tedy 49, bylo to kdysi náměstí Klementa Gottwalda, teď je to náměstí Smiřických. A tohle to dělal náš dobrý kamarád Pavel Rudolf, konkretista z Brna. To jsme mu dali takové zadání, aby pro nás navrhnul číslo a znak galerie. To je v roce 83. První výstava tam byla Jiřího Beránka, já bych to měl vlastně ukazovat tady. To je Jiří Beránek, to jsem já, tehdy, to je brácha. A Josef Volvovič, který vlastně při vzniku té galerie byl a který potom v Kostelci bydlel. První výstavou byla realizace Jiřího Beránka, bylo to schodiště, podlaha, tady ten sloup a ještě lávka, vlastně součástí galerie. Ty realizace, to jsou výtvarná díla, která, funkční výtvarná díla, která byla zabudovaná do toho prostoru. Myslím si osobně, že to je jedna
z nejlepších beránkových věcí. Tohle je třeba ta podlaha. To je rok 83, jezdilo tam spoustu nejrůznějších lidí. Boris Tesa, Zdeněk Rieger, básník, Beránek, Vladimír Gebauer, Josef Hampl, tohle Klíma, Ivan Klíma, to je Klímová psycholožka a tak dále, a tak dále. Vystavovalo těch výstav, jak jsem říkal, bylo asi 40 a celkem tam vystavovalo kolem 300 výtvarníků. Tohle zahájení výstavy, nějaký to dlouhší, myslím, velká kresba, to je Jiří Šetlík tady. Jo, takhle. Na té pořád ještě vlastně ta první výstava, Jiří Beránek tam udělal, tady je zahrada, to je u sousedu, a on udělal takovou realizaci při té příležitosti, která se jmenovala Hraniční bod. Takže stojí na těch třech územích a přesahuje do těch dalších prostorů. Zahájení výstavy velká kresba, zahajoval ji Ivo Janoušek. My jsme, ten program se jako ujasňoval, a potom jsme začali vypisovat vlastně témata. A témata měla být dostatečně volná a zároveň nepříliš omezující. Takže to nebylo třeba téma, já nevím, jako se teď dělají. Všichni nám říkali, že děláme takové úkolové akce, jako ti kamouši. Dneska tedy si myslím, že většina výstav je úkolových. Že vlastně se vypisují takový témata, že ti lidé jsou ochotní vlastně na to potom něco udělat. Tady to téma bylo, nebo ta propozice, kterou jsme rozesílali tomu okruhu těch přátel a známých, bylo, že ta kresba má být větší než 2 metry čtvereční. Takže tohle je velká kresba Václava Boštíka. Ivo Janoušek, Jarka Lopatková, Skrepl, Mladion, Gregrová, paní Kolářová, Vladimír Janoušek. V té době tam chodilo spoustu těch lidí, vlastně ta neoficiální scéna. Tohle je znovu tedy Boštík. Velká kresba Aleš Veselý, Zdenka Maršálová, Miloslav Maršál. Bylo to Michal Richtein, velká kresba. Bylo to zajímavé, ta galerie neměla tedy nikdy kurátora, jenom se vypisovala ta témata, ta byla otevřená, takže nebyly to jenom naše náměty a nebylo tam žádný žiry, prostě kdo co přinesl a když to splňovalo ty podmínky, tak se to tam vystavilo. Ten prostor byl v podstatě, se dá říct, nevýstavní, ale byl na to adoptovaný a cíleně dělaný. Velká kresba, ta barevná socha, to byla jedna výstav. Tam bylo několik výstav, které byly považované za jako dobré obecně, některé byly považované za úplně blbý. Jedna z nejvíc blbý, co se říkalo o tom, byla záznam o činnosti, kterou já osobně mám nejradši. Jedna z těch nejradši. Byla to taková díla, nebo díla. Prostě když něco dělá ten výtvarník, tak během té práce vzniká něco, do čeho se otiskne jako ten proces výtvarby, ale co není to výtvarný díl. Jako příklad by mohla být paleta. Třeba když malíř maluje, tak každý malíř má jinou paletu, jinak ty barvy míchá a to potom zůstane, není toto dílo, ale ty výtvarníci si to jako většinou to nevyhazují a schovávají si to. A tyhle ty věci jsme tam potom vystavovali. Olbram Zoubek na barevné soše. Barevná socha. Teďko jim měl taky, jsem ji viděl výzdárně, když tam měl. No a teď Lamer ještě tam namaloval nějakýmu, kdo měl nohu v sádře, jo? Takže tam vznikaly takovýhle věci. A to bylo, myslím si, taky hodně důležité na té galerii. A co mě na tom zajímalo, že tam neexistovaly, aspoň asi to myslím, pevné hranice. Že se nedalo říct, kde ta galerie začíná, kde končí, jestli je to těmi vraty bývalými, nebo tím vjezdem do stodoly, nebo jestli ještě je to na dvoře, nebo jestli ještě před barákem. A jestli ta hromada písku, jestli je to dílo, nebo jestli je to jenom složený písek. A dokonce k tomu někdy lidi přicházeli, nebo ruler, když to tam takhle rozryl lopatou tu velkou kresbu, že jo, tak všichni říkali, teďko je už to umění, nebo není to umění, to mě taky hodně na tom zajímalo. Takže některé fotky potom, je k tomu velká dokumentace, jak jsme o tom mluvili, já jsem vedl pečlivou dokumentaci, takže tady ne, že bych to fotil, ale tehdy jsme měli dva dobré přátelé, bo už jsou mrtví, že to Dobroslava Zborníka, to byl režisér, fotograf, a Milana Marišku, taky režisér, možná znáte, potom hodně dělal takový filmy z Ruska, hodně dělal taky. A oni dělali na Barandově a na Barandově zbývaly ty kusy těch filmů, těch dia,
diafilmu, takže na to nám fotili diáky, takže tam je obrovská dokumentace nespracovaná a ke všem těm výstavám existují tedy přinejmenším rukopisné seznamy vystavených prací, tak to si myslím, že je hodně výjimečný, že bude zajímavý, až se to jednou zpracuje. Já samozřejmě Kovářova Kobyla, že jo, tak to zpracované není. Tohle to je třeba Nepráž Beránek, to je socha mýho bráchy, to bylo zahájení barevné sochy. Tohle teď nevím, Květa Válová nebo Jitka Válová, teď nevím, Josef Mžík, spoustu. Jo, ta jediná výstava, kterou nám jako se pokusili zakázat, byla v roce 85, byla to barevná socha, jak jsme ji viděli, takže tam přišel opilý starosta města, říkal, že to máme zavřít, tohle to nám přines a protože to bylo v tom soukromém prostoru, no tak dál tam lidi k nám chodili na výstavu, jako se nic nedělo. Je zajímavý, že jsme víceméně neměli, kromě tohohle toho, žádné potíže. Já si myslím, že to bylo hodně proto, že jsme vlastně se nevymezovali. Prostě chtěli jsme dělat nějakou, chtěli jsme tenhle jenom prostor. To samo o sobě je podle mě politický a možná je to výsostně politický. Jako si myslím, že výsostně politický je ten systém informační, ke kterému se dostaneme, ale nebylo to vymezování, bylo to prostě nějaká činnost, o které jsme si mysleli, že je důležité. Takže až teprve ke konci, že jo, mě potom párkrát volali do Kolína a to už jsem si říkal, tak to už musí ten systém být na tom hodně špatný, když už jim stojím za to. Já. Hodně jsme dělali pro děti, dělali jsme tam dětské dny a dělali jsme tam i nějaké věci, které s dětmi souvisely. Dělali jsme třeba masky, to byl na mě Desiderata, takže my jsme hodně se Slováky taky spolupracovali. Pro Slováky to mělo dost velký význam a potom obrovský význam to mělo pro výtvarníky Solomouce. Protože tam ten okruh byl asi 20 lidí a přeci jenom ten Kostelec byl o trochu blíž než Praha. A potom já jsem vždycky říkal, no tak, že jako z Prahy do Olomouce ještě snad dál, nebo opačně, než z Olomouce do Prahy, no, prostě byla to příliš daleko. No, takže pro děti jsme hodně dělali a teďko to je docela zajímavé, máme v DOXu, kam z tomu se dostanu, kde sídlíme, částečně, tak děláme, máme tam výstavu dětské knihy ze sbírek archivu, a ozvali se z nějakého důvodu švédské velvyslanectví a v pondělí tam budeme dělat čtení pro děti právě z česko-švédských knih ve 3 hodiny. Tak kdybyste byl někdo v Praze, tak budeme rádi, když přijdete. Tohle zahájení barevné sochy, to je jeden z těch slavných Gebourových trpaslíků, který udělal při té příležitosti a myslel, že tímto jako, že to je taková jenom spíš hra výstavnická, kurto to potom prodal ještě asi do 5 galerií nebo do kolika. Tohle byla výstava Václava Vokolka, tohle Ivan Berniš, který to zahajoval, a Vladimír Vokolek, básník Vladimír Vokolek. A to byla zeď, to je další z těch realizací, kamenná zeď. Na konci zahrady jedno, dnes jsme tam přišli, byla spadlá, tak jsme říkali, musí se postavit a udělali jsme ji jako realizaci. To je výstava Vokolka. Zahajoval to Jimmy Chert, tehdy ještě ne spolupracovník, že? Nebo taky, ale se to nevědělo. A jedna z posledních výstav byl Pohyb, tohle je Zdenka Kučery, realizace výtvarníka Solomouce právě. Další realizace Kurta Gebauera. To zadání bylo, vždycky jsme vypisovali zadání a hledali toho výtvarníka, k komu by to se hodil, nebo komu to by s tím souzněl. Na Kurtu dělal takovou ženskou figuru. Měly to být stěna na odkládání půl litru, talířů, hrnků. On dělal takovou figuru, říkal tomu Sněhurka, prototyp trpaslíci k tomu potom byli. A tohle je Červený pískovec, Kostelecký, který tam v okolí je. Taková specialita. A jeden z trpaslíků Kurtových, druhý zahájení výstavy. Tohle je důležité. Nevím přesně ten rok, myslím 85, jsme začali dělat. Jsme dělali výstavu, která se jmenovala Setkání mikrosvět. A to je už to, k čemu se pak dostaneme v té databázi. Obeslali jsme tehdy asi 50 vědeckých pracovišť, kteří se zabývali mikroskopickým nějakým bádáním, a aby nám poslali fotografie.
z mikrosvěta a ty jsme potom ukázali výtvarníkům a oni podle svého uvážení tam potom dali nějaké věci, přinesli věci, o kterých si mysleli, že se s těmi to snímky setkávají. Takže tadyhle ono to není příliš vidět. Tak to jsou nějaké lomy vlasů, to jako zlomené vlasy. A tady potom Jiří Lindovský, to si myslím, že se hodně sešlo, dělal takové vlastně jakoby spirály, že takové struktury složitější. Takhle to vypadalo, že tohle třeba Jaromír Zoul a k tomu byly nějaké snímky, navíc tam byly ještě potom popisky, byly tam čísla, takže to odkazovalo jedna věc na druhou, ta fotografie na nějaký dílo a lidi si mohli jako podle toho potom nacházet nějaké ty souvislosti. Některé byly naznačené, některé se tam jako mohli najít. Já jsem tyhle ty věci vždycky, to spojení dvou věcí, to je věc, která, jedna z věcí, která mě asi nejvíc zajímá, jako spojovat dvě věci. V podstatě je to v tom poezii je to metafora. Jako metafora je spojení nějakých dvou věcí a tím spojením vzniká něco jakoby dalšího. V té databázi to není tak poeticky, tam je to suší, tam se prostě musí spojit třeba to jméno s výstavou, to pak ale uvidíte. Tohle je Radek Kratina. K tomu byly nějaké snímky z minerálu, který k tomuhle odpovídal. Já jsem skoro ke všem těm výstavám snažili jsme se chovat, tedy, jak už jsem se o tom zmínil, jako instituce. Takže se vypisovaly ty propozice, posílaly se pozvánky, dělaly se soupisy, výstav, dělala se dokumentace. A důležité taky bylo, že se ty věci vracely. Že se ty věci u nás nezůstávaly, my jsme všechno jako těm výtvarníkům vraceli. Takže tohle byla výstava na Velikonoce, námětem bylo velikonoční vajíčko. Tohle udělal Michal Cihlář. Ten udělal dvě takové vajíčka, na jedno spadly štafle a to druhý už taky neexistuje. Bohužel, tak aspoň na fotografii. Tohle je moje vajíčko. Pak jsme tam otevřeli ještě jeden takový prostor, program, který se jmenoval Prostor. A tam jsme řekli, že když by si chtěl někdo tam ověřit v tom prostoru té stodoly nebo celého toho areálu nějaký nápad, takže je to možné. A tohle to byly prostorové transformace Pavla Rudolfa. To je ten malíř a grafik, který dělal vlastně to číslo. Takhle promítnul třeba kříž, promítnul ho do hřebenu, to je stodoly, nebo promítnul krychly tady zase do toho. Posílali jsme ke všemu pozvánky, vydávali jsme edici tištěnou na tomhletom lisu. Takhle vypadaly novoročenky, právě vyšlo, to je z edice. Tohle byl asi takový největší ediční čin, bohužel tu knihu nemám. Když nedávno jsem ji viděl, tehdy jsem s ní byl strašně nespokojený, jak je to blbě vytištěný. A teď jsem žasnul, jak je to pěkný, vlastně s tím odstupem. Takže to se... A posílali jsme, tohle mě taky bavilo, k těm novoročenkám a pozvánkám. Já jsem z lidové poezie vybíral takovýhle texty a teď jsem přerejval a posílal. Prostě měli jsme nějak víc času než teďko. Takhle to vypadalo, že to byly zase třeba adresné novoročenky, no tak tady se to posílalo někomu do Bratislavy. Tohle je jedna z mých věcí, to je ve Zdenkovým ateliéru. A vlastně z té výstavy, to byl možná zárodek toho setkání Mikrosvět, pak jsme ještě dělali s Jiřím Grigarem výstavu Setkání vesmír. A před lety mě oslovil tehdy ředitel Geofyzikálního ústavu Akademie věd České republiky Aleš Pičák, tohle je moje věc. A tahle ta byla, to je kresba skalpelem. To byla přenesená potom do barevného xeroxu. A v této kresbě skalpelem už jsou vlastně dvě věci dohromady. Jak jsem odmluvil o tom setkání, tak tady dolů, směrem dolů, je ten portrét ženský a vodorovně. Je vříznutá, jsou ty vlnovky, já nevím už, co to bylo. A prostě ty dvě věci se tam spojily jako novou věc. A ten Aleš to viděl, my jsme se neznali a jemu to, protože je geofyzik, tedy zemětřesení, země
otřesný ústav, tak mu to připomnělo záznam zemětřesení. No já jsem, a napsal mi, já jsem mu napsal, že si myslím, že to tak není, ale že se dostal na výbornou adresu a začali jsme tam dělat výstavy. A těch výstav už jsme teď udělali, teď my si máme 40. ve střed, ne v pondělí, za další týden zahajujeme výstavu Radomíra Leščinského, obrazy a tisky z počítače. To je takový, není to přímo konstruktivista, ale pracuje jakoby s geometrickými tvary, ale ne s těmi základními. Já jsem to nazval, že to je měkká geometrie, takže to tam budeme vystavovat. Takže tak to vzniklo a v příštím roce bychom měli dělat asi velkou výstavu, a to by měla podpořit Akademie věd České republiky. Budeme dělat velkou výstavu v Národní technické knihovně v galerii, která bude vlastně se zabývat. A součástí toho bude zpracování výstavních aktivit na vědeckých institucích v těch 70. a 80. letech. To je věc, která není nějak zpracovaná, když něco jsme zpracovávali. Já vám pak můžu ukázat třeba, jak jsme zpracovávali makromolekulární ústav, jak je to zpracovat. Takže to by mělo být. Takže takhle. To je v tom geofyzikálním ústavu, tam mají krásný obraz Pajera, ledního medvěda, to byla výprava, která zahynula. A to je třeba Ladislav Daněk. Vždycky zase ty věci nějakým způsobem si myslíme, že souvisí s tím, s těmi záznamy toho vědeckého bádání. Já sice nevím jak, ale mám takový pocit, že to nějak souvisí a vždycky se snažím o tom i něco napsat. No tak třeba ten Daněk taky spojuje. On vždycky, to jsou kresby, které vznikají spojováním bodů tady třeba na milimetrovém papíře a díky tomu spojnicím tam najednou vzniká nějaká jiná struktura. Vladimír Gebauer. Jo. A Archiv výtvarného umění jako občanské sdružení vzniknul v roce asi 2004 nebo 2003, takže už existujeme 10 let. Já jsem ten archiv měl dlouho doma, léta jsem to zpracovával maděrné štítky, tak ještě kartotéka, zpracoval jsem asi 10 000 katalogů. Ale tam už byl zárodek toho počítačového zpracování. A pak už jsem to neměl kam dát, ty věci, a nestačil jsem na to, tak jsme založili občanské sdružení. To občanské, takhle vypadaly začátky toho archivu. Když jsem, já jsem to tehdy vznešeně, jo, to je ta kartotéka. A tady taky. Já jsem to vznešeně nazval Studijní archiv Galerie H, což bylo takový hodně nadnesený. A dneska je to opravdu zřejmě největší sbírka specializovaná na dokumenty o především o současném českém a slovenském výtvarném umění. Řádově to jsou 100 000 dokumentů, opravdu. Takže nejsou to jenom katalogy, ale jsou to i pozvánky a tiskové zprávy a fotografie a diapozitivy a parté a navštívenky a obálky a tak dále, a tak dále. Knihy, že, a tak dále. Takže tohle byl začátek. V roce, to by si bylo 2000, teď nevím přesně, 8, to je možný, začínal DOCS, to bychom viděli potom v databázi. A já jsem zrovna v té době dostal výpověď z těch prostor v Kostelci nad Černými lesy, kde jsem měl pronajatých asi 7 místností, kde byl ten archiv uložený. A tehdy ředitel centra, umělecký ředitel Centra současného umění DOCS, Jaroslav Anděl, protože se v té době vystavovala nějaká konzistorička, ty to možná budeš vědět, vystavoval svoji knihovnu. On říkal, že by bylo jako fajn, kdyby taky to s něčím takovým přišel, takže se tam vystaví ten archiv, ale nechtěl jako ty dokumenty, chtěl, aby to bylo v bednách. Jo. Takže tam bylo asi 1300 banánových krabic plný katalogu knih, pozvánek, a ty byl, dělal to, tu instalaci dělal. Tohle jsou třeba pozvánky tady, které se třídili, a dělal to tehdy Dominik Lang, tu instalaci, a ty lidi mohli mezi tím chodit a prohlížet si to. Mojí takovou jednou podmínkou bylo, že současně tam bude tedy počítačové pracoviště, tak my jsme tam seděli a dál jsme to zpracovávali, ty dokumenty a ty informace. A když to viděl Leoš Válka, tak si uvědomil, že by to pro ten DOCS bylo zajímavé, a vytvořil nám tam prostor do DOCSu, kde budujeme
odbornou knihovnu, kde jsme jako odborné pracoviště, kde ty pracujeme, kde budeme výběrovou odbornou knihovnu. Tedy jenom takový ty velikánský katalogy nebo monografie. No takhle to tam vypadalo, tady si mohli lidi prohlížet. Je tedy DOK, současné umění, to je terasa, my sídlíme tady jako a obhospodařujeme malou věž, tomuhle se tam říká, jestli znáte DOK, pardon, na to ukazuju špatně, tomuhle se říká velká věž, to jsou tři patra, a na druhé straně malá věž, to je ještě kavárna v DOKSu. Tohle byla ta první výstava, my jsme byli součástí výstavy, která se jmenovala Vítejte v komunismu. V kapitalismu. V kapitalismu. To jsem tady jako, asi s tím Klementem Gottwaldem. Dnes se to náměstí jmenuje Smířických. Jo, takže. A tohle je od Matěje Kréna, realizace, to on dělá z těch knih. Něco jsme z toho vytěžili a trošku, protože já schromažďuju každý papír, protože si myslím, že je to informace, tak tohle bylo pro mě mučivý to vidět, že jak se ty knihy rozřezávají a přelepujou a protloukají hřebíkama, tak aby to došlo. Malá věž, to je, tam, to je takový to je trochu podivný nevýstavní prostor, tak kde Leoš říkal, jestli bychom tam nezačali to zpracovávat, nebo jestli bychom ho nenaplnili nějakým programem. A jako první věc jsme tam udělali Raut Aleše Najberta, ten velkoformátový časopis. Důležitý je, že ty věci, které tam vystavujeme, jak vám to ukážu třeba na příkladu, jsou současně také zpracované v tom našem informačním systému nebo zpřístupněné. Takže tohle byl Raut. Pak jsme dělali výstavu, to zase chtěli. To bylo vlastně jako zadání společnou cestou. To tedy není o Unii, ale je to vlastně takový pohled zpátky. Ta společnou cestou měla vlastně dva díly ta výstava. Jedna se týkala svazových výstav a druhá se týkala realizací. To jsme vlastně byli před Karouzem že? V tom veřejném prostoru. Po těch komunistických. Jo, takže takhle třeba to byly potom ty realizace. My jsme takové ozřejmili jsme vlastně tím vybarvením. Ten prostor je hodně těžký na vystavování, protože je úzký, poměrně dlouhý a je vysoký. No, myslím si, že už po těch dobách, že už máme zkušenosti, že už to umíme nějakým způsobem s tím systémem pracovat. A opravdu to bylo těžké. Já vám pak třeba ukážu Karton Klan, jak tam vystavoval, tak tam jsou ty plakáty, to tam Honza Les, já nevím, o tom žebříku to bylo úžasný. Jo, takže takhle ten prostor celý vypadá. Takovou naší specialitou je vlastně, abychom se, já tomu říkám chudé technologie. My třeba bychom se rádi dostali na velký formát, ale jako občanské sdružení si nemůžeme dovolit vytisknout něco takhle velkého, když dneska by to nebyl problém. Takže dělíme vlastně ty obrazy na ty části. On to vypadá jako ten Gilbert a John, jo, nebo ten. Ale to je jenom, u nás je to ta chudoba, u nás to není. To je, už přicházíme k tomu úplně z druhé strany, ale jsme schopni potom se dostat skutečně na velikánské formáty. A to je, jako myslím, docela zábavný. A tak tadyhle je třeba, to je Zábranský nějaký. Free Culture, jedna z těch výstav, a to je důležitý, se jmenovalo Svobodná kultura a týkala se vlastně apropriace nebo přivlastnění výtvarného díla nebo vůbec nějakého díla. Asi ten problém je více známý z hudby, ale ve výtvarném umění se také opakuje. A potom alternativního autorského práva. Ten náš systém, což je jeden podle mě z největších problémů současnosti, a to je šíření, svoboda šíření informací. A s tím související autorský práva, tedy vlastně peníze. Že? My zpřístupňujeme tu databázi v jedné z nejotevřenějších vlastně verzí, těch licencí. To je, ta licence má tedy právní základ a je v souladu vždycky s těmi zákony příslušných zemí. Používají asi 50, ještě víc než 50 států po celé světě. A ta naše licence zní Uveďte zdroj, neužívejte komerčně a zachovejte licenci. Takže z té naší databáze můžou lidi čerpat bez obav, že by na něco, že by narazili. My se pohybujeme na takové podivné hraně
legálnosti a nelegálnosti. Už jsme s tím měli problémy, protože třeba tam, jako vidíte, co je to za databázi o výtvarném umění, kdyby tam nebyly obrázky, že jo, tak je tam jako uvádíme, i když možná, že by se to někomu nemuselo líbit. Zatím jsme tedy nenarazili, tak uvidíme, jak to dopadne, až narazíme. Snažíme se to obejít aspoň tím, že když tam ty věci připojíme, že se odkazujeme na to, že to máme z nějakých zdrojů, které máme uvedené v archivu, takže třeba, nevím, když tam budeme mít toho Kubišta, na kterého jsme se dívali, tak tam máme napsané reprodukováno na straně té a té, tedy v té knize, která je u nás v knihovně. Bylo by tedy pro nás ideální, kdyby nás třeba mohli z tohohle toho nějakým způsobem vyjmout, jako že jsme třeba vzdělávací program, nebo že se tohle to nás jako netýká, že tyhle věci. Protože my s tím neobchodujeme. Tohle, ta výstava vypadala takhle, teď se znovu tyhle ty licence, znovu to začíná být zájem a zřejmě tahle ta naše výstava, my jsme ji vytvořili jako putovní, bylo to myslím 16 panelů, které putovaly asi po 10 knihovnách v republice a teď by měla být taky v Národní technické knihovně, kde má být nějaký seminář o tom. Na tohle třeba apropriace nebo použití obrazu, to je Marie Blaboilová, která použila do svého obrazu reprodukci mistra litoměřického a tohle Jiří Kolář, to jsou jeho zmizíky, on vlastně tohle to je Majerník a tady byl Don Quixote, tak on vymizel Dona Quixota, tohle je Sézán, tady je schází váza a tohle je celník Rusa, tam schází celník Rusa. Takže s tím jsou taky další problémy a vlastně když jsem mluvil o té galerii H, tak my jsme tam neměli problémy s tím půjčováním těch věcí a skutečně tam vystavovali jsme spoustu věcí, které dneska by asi moc dobře se nedali vystavit už kvůli tomu, že by tam chtěli velké pojištění. Tak tohle já jsem chtěl na tu výstavu, půjčili jsme si to z muzea Kampa, stálo nás jenom to, že jsme to tam měli 12 tisíc. Protože jsme museli zaplatit speciální, abych tam jinak přijel autem, naložil to, že speciální stěhovák, tam přišli ti hoši v rukavičkách, jo, sundali to z hřebíku, zabalili, dovezli. No, já měl hrůzu, co se s tím stane. Jo, takže tohle, jo, a v DOXu tedy, jak už jsem říkal, tam budujeme tu odbornou knihovnu a součástí naší práce, a to je, proč tady vlastně jsem asi dneska hlavně, a to je informační systém AB Art. Už jsem říkal, jak to vzniklo. Takhle momentálně vypadá ta struktura toho systému. A vidíte, když se na to podíváte, že skutečně ty věci jsou jako propojené jedna s druhou. A když by jsem šel tady po těchto těch spojích, tak bych se dostal vlastně přes toho z té jedné věci k jakékoliv další. Prostě ten celý systém je pospojovaný. A archiv, když vznikal, tak měl několik takových, nebo já jsem chtěl, a to si myslím, že je taky důležitý, měl takových několik základních vlastností. A ta první byla, že byl nevýběrový a potom, že byl otevřený. A ten systém databázový je stejný. Je nevýběrový, my se tedy snažíme podchytit informace v co největší šíři nevýběrově o výtvarném umění. Především o výtvarném umění, ono se to zvrhlo časem a zvrhlo se to absolutně, ten archiv. A to souviselo s tou otevřeností. Protože já jsem si uvědomil, že pokud začnete jenom vybírat nějakým způsobem takovýhle databází, je řada těch výběrových, tak se vám, já tomu říkám, začnou zapouzdřovat. Oni se vám začnou zapouzdřovat a nejsou schopní potom přijímat další informace. A proti tomu je možný se bránit, podle mě, tedy jedině otevřeností. No a já jsem nebo ten systém sám, já jsem tomu nezamezil, aby se neotevřel. A on se tedy otevřel směrem do minulosti, to znamená už nejenom současné, ale může tam být i staré umění, nebo kunsthistorik dneska, když píše o starém umění, tak tam musí být ani mistr Teodorik nebo Kubišta, který už by do toho nepatřil. Potom se otevřel územně, to znamená zajímá nás exil, zajímají nás cizí výtvarníci u nás a otevřel se oborově. Takže už nejen
výtvarníci, ale i spisovatelé a herci a já nevím, básničky, etnografové, hudebníci a tak dále. Takže to neznamená, že bychom to všechno zpracovávali, ale ta možnost tam je. Když by někdo chtěl v tom našem systému si chtěl zpracovat, já nevím, nějakého hudebníka, tak může se vším jako úplně skutečně do detailu tohleto udělat. Tak, a to je tato, to byl ten úvod. Tohle já můžu zavřít. Informační systém, tohle je stará verze. My teď testujeme verzi novou. Vypadá takhle. To je úvodní stránka. Na té úvodní stránce je tedy, tady jsou aktuality. Vidíte tadyhle česko-švédské čtení v archivu. Jo, takže tady je potom pozvánka. Dětská kniha v rámci výstavy. Dětská kniha. Tohle je Pipi dlouhá punčocha. Takže uvidíme, jak to dopadne. Potom něco o nás, pak jsou aktuality, to je tohleto. Máme tam v duplici, tak máme antikvaria, tady je kontakt a tady je informační systém a bar. Do bartu se vstupuje buď tady, nebo tady. Taková jedna věcí, protože ten abart je založený ještě na další myšlence. A ta myšlenka je taková, že se informace rozkládají na dále nedělitelné jednotky. Já tomu říkám, atomizují se. A potom se ty údaje, které se tam dají, propojují, se vzájemně propojují. Když se tohle to udělá, tak to potom umožňuje vlastně specializované dotazy a umožňuje to vytvářet třeba, jako tady jsme připravili, to jsou klatovští rodáci, ještě další jsou ve dvou dalších oknech a ještě tam máme navíc nějaký, jo, takže to už jsme nestačil vytisknout, to některý jsme si nebyli úplně jistý. Oni potom umožňují dělat nejrůznější věci a nejrůznější dotazy. Třeba se pak můžeme podívat, kdo dneska má nějaké výročí, kdo se dneska narodil, že jo, z těch lidí, co máme v té databázi. A tady vlastně, když to umíme vybírat, tak bychom to taky uměli počítačově exportovat do nějakých jiných systémů. Počítačových, nebo na nějaké stránky, třeba na stránky města. Kdyby Klatovi chtěli, abychom jim tam posílali rodáky, tak můžeme jednou za týden, protože jich je tam celkem, je jich tam asi tak 250, to znamená, že by v průměru na týden připadali, dejme tomu, 3 až 5 rodáků, tak by mohli být každý týden na těch stránkách, jako kdo se narodil, a to by podle mě bylo zajímavé. A jak by to vypadalo, no tak tady jsme z té naší databáze, vybíráme 2 výročí narození dnešní, tak Palacký, že se narodil 14.6. a 2 výročí úmrtí. A posíláme na ty naše stránky. Takže každý den, když si otevřete tu databázi, tak tam budete mít 2 výročí narození a 2 výročí úmrtí. A ještě tady ta podmínka, tu podmínku můžete nastavit, jak chcete. A my jsme ji nastavili tak, že ještě musí mít fotografii. Kdyby to bylo třeba na ty Klatovi, tak bychom řekli, a ještě musí mít heslo. Ještě tam musí být třeba charakteristika. To. Jo, takže vstupuju do abartu tady tudy. Tohle je ta stará verze. Ta stará verze má podle mě 3 velké nedostatky, které se snažíme odstranit v nové verzi, která zaprvé se mně nelíbí ještě graficky a potom nemá ještě všechny ty funkce, tak vám to budu ukazovat, to je staré. Ta stará verze tedy, já jsem si myslel, že ještě, já jsem se ve spoustě věcí mýlil, jak v té své práci, v tom přeuspořádání, tak i v těch databázích. Já jsem si myslel, že ten vývoj by měl jít směrem k odfiltrování, jako, že by se informace měly odfiltrovávat a upřesňovat, ale onda, jak jsme se o tom bavili, k tomu, že se to prostě ty informace všechny někam nahrnou a potom se tím nástrojem jediným, který vlastně na to existuje, a to je full textové vyhledávání, tak se potom jako z toho vybírají. Jak to potom vypadá, to se můžeme podívat. A já myslím, že to bude tedy přes ty filtry, které mohou existovat právě díky tomu atomizování a díky tomu propojení. Takže v této staré verzi to musíte napsat všechno jakoby přesně.
Tedy první, já se vrátím, promiňte, já se chovám jako ten systém, který vás nějakým způsobem pořád vede někam dál a pak se dostanete někam, kde jste vůbec nechtěli být. Takže proto bylo dobrý to, ten PowerPoint. Protože ten PowerPoint vám tohle to neumožní, protože tam nemůžete začít vykládat něco jiného. Tak znovu zpátky. První nedostatek, nevyhledávalo se tam full textem. Takže když já tady napíšu Jiří Kolář, nebo Jiří Kolář, nebo Jiří Kol, tak to nic nenajde, protože je to založený na filtrech. Já musím napsat Kolář, když napíšu Kolář, tak už to najde. Najde to Koláře, který tam máme. Jo, protože my to máme zvlášť uložený tedy příjmení a zvlášť jméno. Když tam dám Kolář, tak to najde všechny, co se jmenují Kolář. A ještě to jejich křestní jméno začíná na jo. A když tam dám 1914, že vím, že se, no, tak nám to najde Jiřího Koláře. Ale já bych tam mohl, protože ty filtry, jak jste viděli, ta struktura je poměrně složitá a ty filtry se dají nastavit jakkoliv, tak tady ještě potom podrobný filtr. A já vím, že se Jiří Kolář narodil v Protivíně. Jo, takže když tam dám ještě pro, tak mě to zase najde Jiřího Koláře. Prostě můžu to úplně odfiltrovat jakoby přesně. Ale na tohle to nejsou uživatelé zvyklí. Prostě když se někdo dostane na ty naše stránky, dostal a napsal tam Kolář Jiří, tak ho to nenašlo. A říká, tam prostě nic není. V té databázi nic není. Musíš, i když je tam uživatelská příručka, ale lidi se tím nějak nezatěžují. Takže ta nová verze, která tedy, čekajte, já se podívám, jestli tady se... To není ještě, jak to má být, takže se na to moc nedívejte, ale když teďko tady napíšu Jiří, čekajte, jsem v osobách, Jiří Kolár, což už by mě to nenašlo, tak... Jiří Kolář, nějaká osoba. No, tak to skutečně našlo Koláře Jiří, dalo je tedy dopředu, jako jste, nebo jako jsou lidé zvyklí v tom hledání. A tady je ten náš, kterýho jsme chtěli najít, Kolář Jiří. A takhle už to bude vypadat, protože zase, abychom vyšli tady těm uživatelům vstříc, tak jim tady už dáváme takovou tu základní informaci, ze kterou se možná většina těch uživatelů spokojí, bude tady mít jeho portrét, bude tady mít, kde se narodil, kdy zemřel, pár obrázků. Ta díla nejsou založená, a to je strašně důležité, nejsou založená jako obrázky. Jsou založená zase jako dokumenty, kdyby vás to zajímalo, můžu ukázat, to znamená, že se s nimi dá zase dál znovu pracovat, kde byly vystavené, kde jsou, v jakém majetku, kde byly reprodukované, kde se o nich psalo. Tohle všechno je možné v rámci toho systému úplně detailně tam postihnout. My bychom tady vlastně chtěli, aby ten systém spojoval dvě funkce, což je někdy těžké, aby byl uživatelsky příjemný i pro lidi, kteří to nějak zvlášť nezajímá, zároveň aby byl absolutně odborný. A takže vlastně v této první fázi by to těm lidem možná většinou stačilo, protože si tadyhle může z toho něco vzít, použít to novinář, to obsát, že jo, nebo tak, jo. A jde to dál. Potom ty další, třeba těch děl, my teď pracujeme na systému, na takovém projektu, který se jmenuje Abarth Čech do světa. A to byl další nedostatek toho, té staré prohlížecí verze, že tam bylo málo obrázků. A lidé většinou chtějí obrázky. Že? Ta dnešní společnost je hodně vizualizovaná. Tak co teď děláme, vybrali jsme asi 1000 osob a chceme k těm 1000 osobám připojit kolem 15 až 20 v obrázku, který ale budou založený jako díla, tak to znovu zase se s nimi budeme moc spolu. To byl další nedostatek. A třetí nedostatek, to je ještě to, že vlastně nebyla ten ABART, ten databáze, informační systém, že nefungoval mezinárodně. I když on je v zásadě od začátku postavený jako mezinárodně, a to je děsně důležitý tohleto. A když se podívám třeba tady na jeho výstavy, na Kolářovy výstavy,
Tak tadyhle vidíte třeba nějaká výstava v roce 65, která se jmenovala Kolár a byla v nějakém La Carabaga Club d'Arte, kdo ví, kde to bylo, ale my tam uvádíme všechny ty údaje o těch institucích, o katalozích nebo knihách, o městech. Postupně se to snažíme čistit vlastně v tom jazyku, jak je to v tom originále. Protože pokud někdo napíše, že existuje National Gallery of Prague, tak nic takového neexistuje, když tomu můžou lidi rozumět, ale potom v té databázi nebo na tom Google v tom vzniká děsnej zmatek, protože existuje jenom Národní galerie v Praze. To je prostě název. Jako v Německu se nemenuje Akademie výtvarných umění. Že? To je nesmysl. I když se to takhle neustále to překládá. A tohle to my se snažíme vyčistit. A to je jako příšerná práce. Protože to je něco děsného. A to se netýká jenom těch institucí, to se týká osob, týká se to obcí narození, v tom je absolutní guláš. Jo? Protože ono těm lidem, jako, nebo ono to jakoby stačí, no tak nám to nestačí. Takže to je další věc a tedy on už byl tedy založený jako mezinárodně, to znamená, že tam používáme třeba speciální znaky, ale to polské L škrtnuté, nebo to co francouzské s tím vocáskem, jo? Nebo to, aby to skutečně bylo tak, jak to má být. A s tím jsou problémy, že? S tím jsou i problémy s vyhledáváním a tak dále, a tak dále. A tedy my tedy, protože je to už založený, jakoby, jak jsem říkal, ne jakoby, ale mezinárodně. Takže pak stačí vlastně přeložit jenom to, co se generuje. V tom systému máte nějaké věci, které jsou jedinečné, třeba divadlo E.F. Buriana, to je nesmysl, aby se to od někud generovalo, ale máte třeba profesi. Máte malíř, painter. Takže my jsme udělali, děláme slovník, děláme překladový slovníky na tyhle ty skupiny. To je třeba technika, to je druh dokumentu. A to jsou ty věci, které ty slovníky a ty se potom budou automaticky generovat. Takže tohle to už nejsou překlady. Tyhle ty věci se potom generují z těch slovníků. Autorský katalog. Kolektivní katalog. A ty slovníky je potom poměrně, dejme tomu, těch základních pojmů, které se negenerují, dejme tomu 500, a těch ostatních, kromě kategorie pojem, může být, já nevím, 5000. Tak a potom už by bylo to všechno jakoby zabezpečené, tohleto mezinárodnost. Takže když teď budou ty Švédové, tak bych byl rád, aby někdo to přeložil do švédštiny. Protože pak už je to děsně jednoduchý. To pak jenom byste udělali tyhle ty překladový, ty těch 5000 slov a bude se to generovat všechno samo. A na ty texty, které tam budou, protože to existuje, tak nasadíme v té nové verzi Google překladače. Takže když to bude český, no tak je možné to potom přeložit vlastně díky, když ty Google překladače někdy třeba, bohu jak nefungují, ale můžeme to potom přeložit jako takové. Takže to je trošku o tom. Teď jsem tedy v té staré verzi. Skupina. A tady jsou kategorie, ve kterých se můžu přepínat a hledat. Instituce, místo. Těch skupin je 6. Výstava, akce, dokument a pojem a pojmy. Všude se dá tedy hledat tímto způsobem. A tady to jsou potom vazby. Takže detail osoby. To jsou poznámky, které potom přenášíme někam jinam. Členství ve skupinách, zastoupení umělců, to všechno, co jsou jako skupiny, nejsou to jenom umělecké skupiny, zase je to otevřený, takže třeba je tady Charta 77, nebo tady je Český exil Francie. Když já si pak otevřu Český exil Francie, tu skupinu, tak tady mám seznam exulantů, co zatím víme z Francie. Znovu se můžu vrátit ke Kolářovi. Potom mám zastoupení ve sbírkách, zřejmě to ještě není doplněný, záleží tedy, na koho se zaměříme. Pochopitelně někdo je tam zpracovaný víc, někdo méně, nejde to všechno najednou. Tady je heslo, které se dá používat, tady jsou Kolářovy výstavy a to už jako začíná být zajímavý. To jsou jeho autorské výstavy. Jak jsme se o tom bavili při tom, když se dá Jiří Kolář do vyhledávače, tak my se tam zřejmě neobjevíme.
jako na těch prvních stránkách. I když máme daleko, jako úplně bezkonkurenčně nejvíc těch informací o těchto lidech, ale protože ta naše struktura je velice složitá, tak ty vyhledávače, ten full text není schopen tu strukturu takhle postihnout. My jsme to trochu obcházeli tím, že jsme vlastně všechny osoby, všechny tam napsali do té první roviny, takže někde tam jsme, ale v té prioritě jsme úplně někde, jako boh ví kde na konci. Což nevadí, že? No, takže tohle to jsou kolektivní výstavy a zase, když si to otevřete, tak tam potom máte, kdo to pořádal. To jsou ty vazby. Galerie Rudolfinum, kdo byl kurátorem, kdo tam vystavoval, jaké dokumenty k tomu byly. Máme k tomu knihu, máme k tomu pozvánku kolektivní, katalogovou pozvánku. Tohle byla asi jenom pozvánka. Ta by tam měla být naskenovaná, ta pozvánka, aspoň tak, aby se to dalo rozlišovat. Někdy tam ale může být těch věcí víc. Potom teď k tomu mohou být připojené texty, mohou být k tomu připojené výstřižky z novin. A teď záleží na tom, jak tady byla ta paní ředitelka, že já bych byl strašně rád, kdyby řekla, no to je bezvadný, zpracujte nám činnost galerie Klátovi Klenová. My vám dáme tyhle ty peníze za to, to musíme... Vzhledem k tomu, že ekonomka, tak to je jediný slovo, který by hodně padlo. No tak a jako, protože my jsme potom tyhle schopni tyhle ty věci udělat, že třeba a potom, když to dělá cíleně, tohle to je náhodný, že tak jsem tam dal, ale teďko jsme třeba dokončovali toho Kubištu, o kterém jsem se zmiňoval, Kubišta Bohumil, zastoupení ve sbírkách, že? Tak tohle to asi bude zastoupení, co tady je u nás. A tady jsou jeho autorské výstavy. Tady jsou jeho společné výstavy. A to si myslím, že už je tedy reprezentační natolik, že to nemá nikdo tady. Že to je jenom v této databázi. Že? Vidíte, to je... Teď jsme tam dohledali úplně věci. Já nevím, třeba... A jsem u toho problému, kde to bylo tady někde. Vidíte, třeba ty výstavy jsou tedy německy, protože byla v Německu. A pak je problém, že nějaká výstava byla v Japonsku. No a teďko, taky by to mohlo být japonsky, že? My jsme věděli, že ta výstava je v Japonsku někde. Byla, počkejte, já ji teď nemůžu najít. A nechtěl jsem ji tam napsat česky. Nechtěl jsem napsat, že to je české umění, že? Protože to blbý. A naštěstí k tomu vyšel anglický katalog. Ten měl jenom název anglicky a to všechno už potom bylo japonský tam napsaný. Takže jsme tam mohli připojit 5 výstav v tom Japonsku a neudělali jsme takovou velikánskou chybu. Že? Takže všechny tyhle ty věci, my se vztahujeme k těm dokumentům, protože to je taky důležitý. My to nepřebíráme, jako že bychom sebrali někde z přehledu seznam výstav. My každou tu výstavu jsme vytvořili zvlášť. Jo? Tadyhle Krajina duše, my jsme ji vytvořili z tohoto katalogu. Ještě tam není naskenovaný, měl by tam být, ale z toho my jsme vytvořili tuto výstavu. Ta informace nemusí být úplně přesná, ale máme zdroj, ke kterému se vztahujeme. To je docela zajímavý. Takhle to jede a teď máme další dokumenty a z toho ze všeho čerpáme zdroje. Ale všechno je to jenom po těch kapičkách. Já jsem to, když jsem o tom vykládal právě knihovníkům, tak jsem říkal, že vlastně rozdíl jako mezi pramenem a povodím. Pramen je třeba ten Tomanův slovník. Ale ten Tomanův slovník se prostě vyčerpá a tím to končí. Tím už jako nic tam nepřibyde, včetně těch chyb. Mimochodem je tam hodně chyb, který se potom tradujou, ale povodí je to, že tadyhle spadne kapka, to je ta pozvánka, tadyhle to je článek, tadyhle to je katalog a ty kapky se potom tímhletím způsobem jako slévají tu informaci. Takže to můžou být pozvánky, knihy, antologie, sborníky, podřazené dokumenty. To je literatura. To je literatura o Kubištovi, kterou jsme zpracovali. Ježišmarie, to jsem se na to nedíval. Tisková zpráva, pozvánka kolektivní, kde je napsaný Kubišta,
seznam vystavených prací, periodikum, soubor, pohledně pozvánka na výstavní kalendář, encyklopedie, dílo, internetové stránky, další problém. Nejsme propojeni prolinkováním. My zpracováváme internetové stránky, jako kdyby to byl článek v novinách. A teď se totiž může stát, že se ty noviny ztratí. Jako se ztratí ten web. Spousta těch odkazů vám potom těch linků jde do prázdna. U nás nejde. U nás to zpracování dál platí, funguje a teprve až tady se může stát, že nefunguje. Jo, teď jsem ve Wikipedii. Navázali jsme spolupráci s Wikipedii, která jako velice stojí, odkazuje se na nás hodně, my se odkazujeme na ně. Handout, soukromý tisk, bakalářská práce, grafika, to jsem vám chtěl ukázat. Tady autoportrét a je založený jako dílo. Není to obrázek, potom jsme se bavili. To znamená, zase v té nové verzi se to pro ty uživatele nasype tam jako najednou, aby je to takhle nezatěžovalo. Ta struktura stejně musí být taková, ale v tom prohlížení se to dá sesypat různě. Jo, takže já tam potom můžu mít tohleto všechno dohromady. To znamená, tyhle detaily asi ne, ale že to udělal Kubišta, jakou technikou, jaký je to materiál, kde to bylo reprodukované. A tady už jsou odkazy na ty jednotlivé katalogy, knihy a na výstřižky, kde byl reprodukovaný tenhle ten portrét. A to už začíná být jako hodně zajímavý a odborný, a kde to bylo vystaveno. Tady ještě má být potom pod jakým katalogovým číslem. V té databázi to je, ale ještě se to tady nezobrazuje. Takže tohle to jede. To byla jedna věc, co jsem chtěl ukázat. Jsem říkal, že ukážu osoby, když tady dám do podrobného filtru místo narození Klatovi, tak mě vyjedou rodáci. To je tady to, co máme u vás. Vědecká knihovna, státní vědecká knihovna Plzeňského kraje. Jich má méně. My jsme to udělali, jako, protože jsem přijel do Klatov, tak jsme udělali ty Klatovy jako cíleně, ty rodáky. Že jo? Ale teď máme jako víc, než samozřejmě než má město tady, že jo, který jich tolik nemá, a než má vědecká knihovna, protože se nám to tam zase sype tím náhodným způsobem. Takže takhle to jede. Teď se to blbě zobrazuje, pak bych chtěl, aby se to zobrazilo jako všechno. Nevím, jak je to v té nové verzi. Jestli to... Tam ještě nefungují filtry, tak to tam nemůžu. A teď jsou tam i jako noví, ještě jsou tam už jiný, který tady jsme neměli. No. A jsou tam tohle třeba převzatý z vědecké knihovny Plzeňského kraje, jo? Tadhle ten odkaz. Ale tady je to jenom jako text a my bychom potom chtěli, aby to bylo pospojované přímo, aby byla vazba na ty jednotlivé články, na ty časopisy, na ty autory těch textů, na fotografie a tak dále, na výstavy, jo? Že se to takhle by všechno mělo pospojovat. No. Tady je Denisa, jako příkladu. Že? Zrovna tenhle Bílek dával ty samovy ilustrace do Vandy. Jo, vlastně, no. Od toho máme fotky. Jo, pardon. Jo? Od toho Jiřího. No, pardon, to je... Tak my jsme se tím zabývali regionální osobnostma, žádali jsme v Plzni, což mě tedy docela mrzí, že jsme tam o to neměli zájem, protože založili jsme skupinu, která... Jo, ještě tam osobnosti. Já bych takhle chtěl, abychom pokryli vlastně všechny kraje, protože tam už z vědecké knihovny vlastně jejich naplní je zpracovávat osobnosti taky regionální. Ale oni to dělají jenom v rámci toho svého regionu. Ale ten systém je schopen to pokrýt vlastně jakoby ve všech těch regionech, což nevím, že se jim asi moc nelíbí. Takže Plzeňský kraj, jsme založili osobnosti Plzeňský kraj, nevím, kolik jich tam je teďko, a postupně to tam takhle sypeme. Takže to jsou tam taky všichni ty rodáci, protože ty jsou klatovští, protože jsou taky osobností toho Plzeňského kraje. Takže vidíte, tohle už začíná být jako taky hodně zajímavý. Že? No, to je hrozný. Já to nebudu. A ještě si jste říkala o tom Klenová. Zas to musím napsat. Dobře. Nepíšeš. Jo.
Galerie Klatovy, teď to zhledalo Galerie K, Galerie Klatovy Klenová. Tady třeba říkala paní ředitelka, to je zajímavé, že se to nikdy nejmenovalo. Tady my máme předchůdce. Galerie výtvarné umění Klatovy Klenová. Ona říkala, že se to tak nikdy nejmenovalo. Jenomže, jak my to máme vědět, když v těchto, je to napsané v tomto katalogu mezi zvířetem a květinou 2008, který vydala nedávno Galerie Klatovy Klenová, tam napsali, že, to, se, že se to tak jmenovalo. No. A to je jako potom velikánský problém. Ale to jsou věci, které my jsme schopni samozřejmě potom jako vyčistit. No, takže tadyhle třeba máte pořadatel. A tady jsou, tady třeba nevíme přesně to datum, ne ten rok, protože nebyl na pozvánce. Prostě k tomu byla pozvánka, ale schází tam rok. To jsou běžné věci, že? To se samozřejmě dá jako potom dohledat, ale takže my tam můžeme mít i informace neúplné, které se potom doplňují, že? A tadyhle jenom, tak vidíte, nedělali jsme Klatovy Klenová někdy cíleně. Tohle to je vlastně, to vzniká proto, že jsme třeba dělali Richsteina, on tady vystavoval. Dělali jsme Sušku, on tady vystavoval. A tím se to tam takhle začíná jakoby sypat, což je zase další výhoda, protože my zpracováme jednoho člověka a zároveň x ostatních, zároveň ty instituce, zároveň nakladatelství a tak dále. A tak dále, že? Takže když jsme se tady koukali, tak skutečně tadyhle společné cesty, to ono tady to začíná tedy 16. My tam máme 15. Takže nevím, jestli někde nebylo uvedený. No, nebo takhle dneska je vernisáž, tak se asi počítá. Jo, bylo to v programu. Bylo to ale v programu, tak mají chybu v programu. Pravděpodobně chybu v programu mají, kterou my potom opravíme potom podle té pozvánky. A to je, je to hrozný, protože to, co je napsané v katalogu, není třeba název výstavy a tak dále. A tak dále. A prostě třeba každá výstava se musí jmenovat. A jestliže někdo napíše, že vystavoval v Brně, no tak to je informace jak Brno, že jo? To je absolutně na nic. Že jo? Každá výstava se musí jmenovat aspoň Jiří Kolář. A když se nemenuje, není s čím propojit. Že jo? A takže jako těch problémů je takovýhle spousta. Ještě vám ukážu a skutečně už to nechám. Můžu vám ukázat ještě barevná socha. To je výjimka, která tam je zpracovaná, tohle je jako zatím připojená, to je jediná věc, která tam je připojená, zatím to je z té galerie v Kostelci a jsou to fotografie Dobroslava Zborníka. A tady jsou, je to připojené tedy jako obrázky k té výstavě. Pak to může být zase založený jako díla, tohle Juraj Bartus, to byl házel cihlu do zatvrdající sádry, to byla taková akční záležitost. No. Beránek, to je něco, co jsme už tam viděli. Tady pouštěl Láďa Bem, pouštěl teplovzdušný balón, jo, s nápisem Barevná socha. Jindřich Čech. Jo, takže tam byli lidi, o kterých třeba vůbec jako člověk neví, nebo jakoby okrajový, kteří se tam objevili. Tady je Jiří David, který udělal, kdo ví, kde to skončilo, takovou tuto rychlou akci, a když jsem to tam stěhoval. Je to strašně zajímavý, pro mě to bylo zajímavý. Já jsem se ke spoustě těch výtvarníků dostal příliš blízko. Jako ten, kdo nosí ty sochy a kdo je tam od toho, jako přibít něco. A on kolem mě chodil a říkal, opatrně, aby se to nepoškodilo, neotřelo. Myslím si, že to skončilo tedy hned odpoledne po tom zahájení. Ale bylo to zábavné. Fibichová, Lamr, bylo to téma Lamra. Josef Hampl, Oldřich Šembera. Michal Gabriel, některé ty věci jsou dneska ve sbírkách. Co uvidíme třeba Janoušková, nevím, kde je. Některý skončil jako Kurt, to byly takový ty, asi se to nedalo odlít do sádry. Jak by to bylo v galerii. Vláďa Gebauer. Tampl, to jsme tam viděli, František Hodonský. No a teďko někdo se do toho trefil, protože ty věci měl, ale pro spoustu lidí to byla inspirace. A v té době to bylo strašně důležité, v těch 80. letech. Jo. Takže já nevím, třeba Mrázkovi, ty se tohle nezúčastnil, ale Mrázkovi
byli na, já nevím, na 7-8 výstavách, tak pro ně to byl děsně důležitý. František Dvořák starší, že jo, ten malíř. A jako pro spoustu lidí to byl Olga Karlíková, která na to vzpomínala. Pro ní to bylo děsně důležitý, že ona byla chartistka, že jo, tak jako nikdo nechtěl říct. Slováci, Hofstetter, Hrubý, Jan Hrubý, tohle moje. To je, já jsem se zabýval přeuspořádáním a tohle jsou přeuspořádané dubové kmeny. Jako, já jsem to projel, katrem měly být 4, projel katrem a pak jsem je složil takhle, slepil každý druhý a pak jsem to znovu projel katrem, dva se rozpadly, dva jsem sloužil s řebíkama a přijela tam nějaká Američanka, to je dobrá historka a já jsem ukazoval ty fotky a on říkal, já bych to ráda viděla. Jsem říkal, to nestojí za to, to je tam někde v dílně, za to, pod Hraburdím zaprášený. On říkal, já bych to stejně chtěla vidět. A tak já jsem to vytáhnul. Říkal, mně se to líbí, jak by se to dalo instalovat. Jo. A teď já jsem si začal dělat blázně. Říkal, no jakou tam máte podlahu? Tak, on to měl takový kovový ten. On říkal, no mramor. On říkal, budete ho muset provrtat. On říkal, no to je dobrý nápad. A pak říkal, kolik by to stálo. A ona opravdu v těch 80. letech ode mě tohle to koupila. A podbežila to do Ameriky. Takže do New Yorku. Takže to bylo takový jako... A víš, kde to je? Já jsem s ní úplně, nějaká Paulina Bielsky se jmenovala. Ještě jsem se jí pokoušel nějak zjistit, protože teď by to bylo děsně zajímavý vzhledem k tomu archivu a tak. A ten kontakt jsem ztratil. No. Tak ještě... Tohle dělal Bracha, to byla taková prostorová věc, tohle je Jiří Žlebek, tohle je Chatrný, tady byl Chatrný, tak to je kvůli Chatrnýmu, to byl takový text na papírech s mačem překladaný, který se rozvíjel. Vladimír Janoušek, to ještě před instalací. Věra Janoušková, tohle to, myslím, je snad v muzeu Kampa nebo kde, tohle to. To bych býval bral, no, to. Jasanský, to jsou vajgly fixle s barvou. Kratina, to je jedna z věcí, kde vlastně první objekt, kde se v českém umění objevuje pohyb. Tohle to jsou, asi ještě jsou jiný, myslím, bílo-červený. To je Krupka, to byly takový kovaný věci. Lamr. Meliš, Nepraš, ten byl na té výstavě velký, se taky líbilo tohle. Rostislav Novák, tak vidíte, tam byli různý lidi, bylo to skutečně otevřený, Loni to Chrimčuk, Karel Pauzer. Tady si všimněte toho kola, to mě tedy hodně zajímalo o tom, co tam bude a souviselo to s tím záznamem o činnosti, o kterém jsem mluvil. Pávek, nikdy jsem už o tom člověku neslyšel, bylo to velice zajímavý. Někdo ho přivétá. Preclík. Vladimír Preclík. Tohle je Ilja Sajner. Na to se dalo hrát. Na to se tlouklo. František Skála. Jitka Svobodová. Tohle je taky v nějaké galerii. Skončilo. Oldřich Šembera, toho jsme tam viděli. Adriana Šimotová. Zoja Václavíková, taky jsem už o ní nic neslyšel, to byl jako i rukáv, jako se tam dala prostě kávat ruka, moc pěkný. Jiří Valoch, to je jediný, co měl název, protože tady ten název byl součástí díla, jmenuje se to Čekání na bílou. Josef Volvovič a já, tohle jsme pak vystavili v DOXu, jsme dělali výstavu, to byly nějaká dokumentace akcí nebo fotografie. Takže jsme tam udělali, to bylo počítačově generovaný a bylo tady vlastně zakodovaný barevná takového rastu a socha. A ještě byly dva čtverce na druhé straně a byly ty písmena odpovídající, byly pospojovaný. Josef Volvovič, Olbram Zoubek a Jiří Žlebek. A tady je to, o čem jsem mluvil. A tady potom, když se to skončilo, tak tam zůstal tenhle ten otisk. No. A vážně poslední. Jo. Když tak si to můžete, už jste viděli, jak se s tím nachází, takže by to asi nebyl problém. Já jsem vám chtěl jenom ukázat ještě ten prostor, jak je
Já tady jsme, to jsou vlastně naše plakáty. Tohle jsou plakáty Galerie H k těm akcím, co děláme, ta Galerie H archivu, co děláme, my nevystavujeme jenom v DOXu. Tohle to bylo umělci archivu, tohle bylo v Národní technické knihovně, v Národní knihovně. Ta putovní výstava tam začínala, to je to Free Culture, tohle bylo do DOXu, teď nevím, co to bylo už ani. No, tohle, to jsou ty společnou cestou, Borna, každý rok děláme výstavu v Kostelci, to je tam jako má sídlo, fotografie, plakát, výstřižek, písnička a tak dále, a tak dále. Jenom s tím prostorem jsem vám chtěl ukázat, jak to je obtížné, nebo jak se tam s tím dá pracovat. Ještě Jiří, ukaž ty čísla, jak jsou tam... V podstatě my jsme online, že jo, teďko neustále se na tom pracuje, takže denně, teď tam máme podchycených 121 337 osob, dokumentů 114 388, výstav 50 460 a 1,5 milionu základních vazeb. To jsou vazby mezi těmi prvky. Že? Kolik lidí na tom dělá? To je záležitost, vlastně peněz. Že? Takže umí to, dejme tomu, 10 až 15 lidí by na to mohlo dělat. Ale ty nedělají jenom tohleto, jo. Takže jak jsem se zmínil, jo, my máme ještě pracoviště, my máme sklepní pracoviště nedaleko náměstí Jiřího z Poděbra. To bylo štěstí, my máme při tom všem, jako jsme měli štěstí. A já, když to bylo v tom DOXu a už to tam končilo, tak jsem tam s Karlem Uvěským v rozhlase jsem plakal, co s tím bude. A ozvala se nějaká Lucie Rohanová, která vlastní dům. A říkala, že má sklep. A jestli bych se nemohl na něj podívat, že by to tam jsme mohli uložit a nevejde se tam všechno, ale v podstatě v tom sklepě máme výstřižky a pozvánky. A ještě duplicity, co mám na těch stránkách. Takže to je další pracoviště a pak se nám podařilo, bohužel na krátkodobě, vždycky to o dva roky prodlužou, což by byla absolutní tragédie, se nám podařilo jako pronajmout prostory v Písnici od Národní technické knihovny. No a v podstatě to jsou, když se postavila Národní technická knihovna, tak mě napadlo, že se někde museli uvolnit sklady. A ty sklady se uvolnily, je to, ta hala je dejme tomu 20x9 metrů nebo 10, to bude, má to patro, má to regály a k tomu jsou ještě další, pak je 100 a další místnosti, které nám jako nejdřív nepůjčili, ale my jsme už tady zabrali taky. A je to strašný. Jo. A teď jsme měli přírůstky, no, takže my musíme třeba ty lidi, teď se nám hlásili nějací brigádnici, kteří chtěli ale zase peníze. Že? A takže potřebujeme utřídit to, ten systém ještě, všechno to vlastně, to uložení, všechno jakoby to též, zase jak jsem říkal, to též, jako je v té databázi. Tam máme, na regálu máme setříděný podle autorů katalogy. Takže i když nejsou zpracovaný, tak se dají najít. A což je tedy výjimečnost toho archivu, protože v knihovně, když něco není zpracovaného, tak je to v bedně. Někdy my se snažíme tohleto, aby to bylo přístupné. To teď společné katalogy, které jsou podle názvu. No tak tam teďko, včera jsem tam byl, tak ne včera, předevčera. Včera je pátek, včera. No tak tam byli 4 lidi, že jo, tak celý den děláme, já tady pátek a pak mám pocit, že se nic neudělalo.